Kapitola 0 až 20b, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1. Vymaluj, spočítej a napiš. Tak, abych správně vyřešil šárčinu 8 číselnou, tak se opravdu musím podívat do cvičení číslo 1, abych zjistil, jak to se šárkou bylo. Takže šárko.

Tak, zrovna zapíši, abych si to zapamatoval. Jako před chvíli jsem už nevěděl, jestli je to 18. No a rozdala, rozdala Ježíš Maria 6 jahod. Tak, ale to nemůžu připisovat, sem to se musím vracet. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti. 18 minus 6. Tak, a kolik to je? 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže 18 minus 6 rovná se 12. Koho máme dál? Dál tady máme Sáru, tak to si snad budu lépe pamatovat. Sára, Mhm, kde je? Sára tady dostala 19 a šestých rozdala.

Teď jsme to udělali tu číselnou osu napřed a příklad zapíšeme. Takže 19, nepíše nám to, teď nám to bude psát. 19 minus 6 rovná se 13. A máme tady posledního romana, kde pak je roman. Roman koupil sedm malin a čtyři rozdal. Tak to je jednoduché. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4 rozdál a 3 mu zbyly. Zapíšeme příklad. 7, ještě zapnout, 7 minus 4 rovná se 3. Myslím, že tohle zvládnete úplně v pohodě.